Zdravím přátelé, nepřátelé, uplynulý týden byl docela nabitý. Byli jsme dvakrát v Praze nakupovat techniku, aby jsme mohli zlepšit videa, takže stabilizace a zvuk. A kamaráde, na cestě do Prahy, ale teď konečně musíme doplnit energii a navštívíme klub fajných cigánů. Jakoby mega rozhozený, protože stabilizační tyčka, no hlavně vůbec jsem se dozvěděl, jakože kvalitní fotoaparát nebo kamera stojí úplně hrozně moc. Takže jako taký pocity, jakože na to, abych to měl podle svých představ, jak to asi vidím, tak jako 250 000 bych vytáhnul někde z kapsy, abych mohl koupit všechny takové ty dobré věci, co potřebujeme. Ať už timelapse kamera, ať už speciální kamera, ať už dron, ať už stabilizační tyč. No všechno se to pohybuje v řádech, desítkách tisíc. Tak kamaráde, máme nakoupeno, ale to bych si nečekal. Já? Ale musím se ti pochlubit hned, na tě musím pochlubit. OK. Parádní stabilizace. Konečně to bude vypadat jako z filmu, a ne jako kdybychom to točili tyho kluci 5letý. No a ještě malou kapsičku na ten všechno nářadí, baterky, kartičky. Můžu říct, jako, že teda mám velkou radost, protože po této věci jsem šel už hrozně dlouho, jenže vzhledem k tomu, že je stejně drahá jakoby prostě natáčecí technika, jako kamera. No tak měla kamera přednost a na tohle jsem musel šetřit. Ale už to máme, bro. Pak se natáčel rozhovor s Pavlem Korčokem, který byl na našem oblíbeném místě, nebo na mém oblíbeném místě v Modré cukrárně, kdy teda jakoby z toho uvidíte víc, docela zábava. Tak vítám Páju Korčoka. Už to běží teda. Jo, už to běží. Ano. Tak vítám Páju Korčoka, tady fitness snídaně v Modré cukrárně. Ahoj Pájo. Ahoj. No a pak jsem navštívil v sobotu turnaj fotbalový, jak jsem sliboval, kdy jsem se dokonce i zúčastnil. Hrál jsem 4 zápasy, no a dokonce se mi podařilo dát i 2 góly ze 4 střel, kdy vlastně jako to hned uvidíte. Vlastně první gól padnul během první minuty mýho střídání, což je docela jako vtipný, protože jsem 2 roky do balonu vůbec nekopal. Vole, úlet, jako cvičím, ale ty pičo běhne, čau, a to mě úplně zabíjí, ale úplně kamaráde, sotva dejchám, šance byly, ale špatný zpracování, střela ještě ne teda jako, to vyzkouším při příštím střídání. Jinak tým hraje docela schopně, až překvapivě, jako protože proti nám jsou fotbalisti a sice měli šance, ale zatím 0-0, což je
pozitivní záležitost. Jako když mají mě v týmu. No a pak poslední zmiňovaná věc, co se změnilo v posledním vlogu, tak je Itálie, kdy se mělo jít do Itálie, do Gardalandu. Bohužel se teda nejelo, protože posádka se rozpadla. Den před odjezdem nás bylo jenom půlka, takže bohužel jsme to teda zabalili a nejeli jsme. No a to je tak asi všechno, co se dělo v uplynulém týdnu. No a těšte se na další vlog a mějte se. Ahoj. No, tak kamaráde, z Alzy venku, hurá, protože to jsem ještě neviděl, aby si skupoval věci jako jak v Tesku samoobslužný pokladny, jo. Prostě jdeš, vybereš si věc, dostaneš kód, jdeš samoobslužný pokladně, tam naťukáš kód, co si dostal na papírku, zaplatíš to do automatu, no, dostaneš lístek a potom jako ovce jdeš a stojíš a čekáš prostě mezi hromadou lidí a čekáš, až ti počítač nebo jakoby počítač řekne a na televizi se zobrazí tvoje číslo, jak v bance, kdyby si čekal normálně, nebo na poště prostě, no. Akorát, že ty jdeš si koupit produkt, jo, takže jako první a poslední po 12-15 letech návštěva Alzy a stačilo mi to. Budu si objednávat přes e-shop, pokud od nich, ale ještě lépe budu si objednávat od konkurence, takže s pozdravem.